Čau! Dobrý večer u televize. U televize, čau. Děvčata, pohov, pohov, děvčata. Tak. Dobrý večer. Dobrý večer, čau, čau, čau. Tak co? Mělo bys jim to říct, ne? To mělo. Lidi. Lidi. Dneska se můžete bavit, jak chcete. Můžete reagovat, jak je vám libo. Například, paní vy, když se vám to tady nebude líbit, klidně se seberte, jděte domů. Žádné důsledky se z toho vyvozovat nebudou. Vážně. A můžete ale taky klidně zůstat sedět, jestli chcete. Klidně. Jak chcete. Jako doma. Jako doma, žádný násilí. Prosím vás, znovu zdůrazněme. Pokud s někým nebo s něčím nebudete souhlasit, dejte to najevo. Prosím vás, ale tady. Jo. Možná, že se vám to bude zdát divné. No pravda, nejsme na to zvyklí, co? Ale my vám to prozradíme hned na začátku radši, že? No. No. No prostě zkrátka. Dneska tu není autor. No, takže právě. No a takže bychom na to chtěli jít tak nějak přece jenom určitě jinak. Když máme tu možnost. Dneska. Tak to dneska konečně rozjedeme. Au. Dobrý večer z divadla v Táboře. Dobrý večer, už po čtvrté začíná radiální pořad. Možná přijde i kouzelník, možná. Divadlo je zaplněno do posledního místečka. Tábor je město nejen s bohatou husitskou tradicí. Kdo zná Tábor, dá mi za pravdu. Je zde krásné počasí, divadlo je velice pěkné a na jevišti jste už určitě poznali Jiřího Korna a Oldřicha Kaisera. Já jsem trochu zmaten, vážení přátelé. Na odpolední zkoušce probíhal začátek úplně jinak, takže nevím, jak to bude teď pokračovat. Copak asi ti dva nezbední mládenci na nás chystají? No, já nevím, tak hudba končí, skončím na chvíli i já. Tak to jsme vážně rozjeli teda, co? To byl úvod. No, můžeme ještě pořád, myslíš? Máme volnou ruku? Já si myslím, že jo. Můžeme se dělat, co chceme? Jo. Tak dobře, tak my to využijeme. A my sem pozveme zpěváky, kteří jsou v neoblibě. U autora. No, těch je většina. No jich dost. Dneska, ale ty se bát nemusíš. Jak ty to vlastně děláš? Ty tak proplouváš, to je zajímavé. Jak to děláš? No jako ty, Oldo. Že se nestydíš. No tak my sem pozveme zpěvačku, kterou autor nemá moc rád. No, tak. Co? On nemá dost rád, to je slabý slovo. On ji nemá dost rád, opravdu. No tak počkej, to je taky slabý slovo. On ji vůbec nemá rád. On ji přímo nesnáší. Naďo! Přichází Naďa Urbánková. Dobrý večer, děkuji vám. Ahoj, ahoj. Dovolte, abych nejdřív poděkovala Oldřichu Kaiserovi a Jiřímu Kornovi za to, že mi umožnili, abych tady dnes mohla vystoupit. A to je dobrý. Co? Vážení přátelé, já jsem vám přinesla písničku, s kterou mám všude, ale opravdu všude velikánský úspěch. Ano, je to stará, dobrá, známá Mám ráda Žůžu. Já samozřejmě mám novou písničku. V této písničce se mnou zatančí veliký balet. Bude zpívat sbor. No to je bezvadný. Co se jim stalo? No, my jsme ti, Naďo, zapomněli říct, že jsme se domluvili s publikem, že dnes může reagovat, jak chce. No jo, ale nezlobte se, na to dneska nejsou už zpěváci vůbec zvyklí. No tak nejenom zpěváci, že? Aha. Ale, Naďo! Naďo! Neříkejte mi, že se neumíte za ta léta získat publiku. Ale to samozřejmě, že umím, jenom že oni mě nenechají domluvit. No tak dobře, tak prosím vás, nechte Naďo domluvit a pak se projevte. Tak. Samozřejmě, že tady mám novou píseň, v které se mnou společně zatančí velký balet. Bude zpívat sbor. Počkejte, to jste všechno. Jsem říkala, řekla už. Ne. No, nezapomněla jste na nic? No. No tak já si mohu uprostřed sundat brýle, zase si je můžu nandat, no. Co ode mě vlastně chcete? No, to se tady mám postavit na hlavu, nebo co? Dobrý nápad! Na hlavu! Na hlavu! Na hlavu! Na hlavu! Já.
šťastný, jak já. Chvilku na hlavě a tvůj svět krásný, strop je zem, aha. Budím stát mi ty místo třásný, rup je líc, směrem obráceným lampy září. A co dál, co víc, všichni lidi se jak klauni tváří. Svět je na ruby krásný, více smíchu má, jako v groteskách, klauniáda bláznivá. Svět je na ruby krásný, nemá žádný řád, nač pak prosím vás, nač ho vážně brát. Nevím jak vy, ale mně se to od začátku zdá postavené na hlavu. Osobně se divím na Naději Urbánkové, myslím, že to nemá zapotřebí. No proč? Je mým, všechno logiku svou náhle ztrácí. Z hůru dnem je skřín, z dola nahoru se váza kácí. Číst, když mám, místo písmen spatřím spoustu kódů. Jednou zkus to sám, vidět svět očima antipodů. Svět je na ruby krásný, více smíchu má, jako v groteskách, klauniáda bláznivá. Svět je na ruby krásný, nemá žádný řád, nač pak prosím vás, nač ho vážně brát. Svět je na ruby krásný, více smíchu má, jako v groteskách, klauniáda bláznivá. Svět je na ruby krásný, nemá žádný řád, nač pak prosím vás, nač ho vážně brát. No tak to už tedy bylo k nevydržení. Myslím, že se nám všem ulevilo, že, přátel? Uf. To bylo vynikající. No nevím, Oldřišku, co je na tom vynikajícího, no prosím. No. Já to viděl. Jo? To bylo... To bylo báječný, děvčata. Zdá se, že půjde o balet. Vás, kteří jste přišli k obrazovkám až nyní, upozorňuji, přátelé, že před malou chvílí začal pořad, možná přijde i kouzelník. Dělá psa? Hav. To se opět musím ujmout slova, protože tohle na odpolední zkoušce taky nebylo. To nikdo nečekal. Stop, prosím. Konečně se zde objevil autora, koho pak si to přivádí, ale ovšem, ale to je Kurt Hiebel. Guten Abend, Kurt. Ano, Kurt, když si vzpomenu na tu jeho historku s vysavačem, tak se ještě tak musím smát. Na já, tak to je velice vzácný host. Tak to je můj balet toto. To je můj balet, říká autor. Kaiser s Kornem. Představuje oba komiky, císaře s Žitem.
Líbí se vám můj balet? Co? Já. A, ovšem, vy máte taky balet na vysoké úrovni. Danke. Nedávno jsem viděl ve vaší televizi takové velice zajímavé baletní číslo. Velice moderní přístup. Was meinen Sie, Herr Labus? No takový váš velký balet, že jo, ten, no, one, on... Ja, obn one. Ja, ano, obn one muzik. Obn one muzik, vás. Co? Ptá se Kurt? Ano, balet nahoře bez hudby. Unmöglich, no, ano? No, jsem to viděl, na vlastní oči, ano. A my jsme na to najeli, máme znamenité výsledky. Ano, orchestr ušetří dech, nástroje, my sluch, opravdu. Wo haben Sie das gesehen? Wo haben Sie das gesehen? Ptá se Kurt? No, u vás v televizi jsem to viděl, ve vaší televizi. TV. Yes, ano, ano. Vielleicht war es ein Tonausfall. Cože, porucha ve zvuku, a to naprosto... Ačkoliv... Zdá se, že jde o nějaké nedorozumění. Ona to nepřichází, uvahu, ale ona, přátelé, to je taková ne. Slovní hříčka. Urn ohne, nahoře bez. To je Plattdeutsch. V této chvíli divadlo v Táboře bouří. Nedivte se, Kurt Hübel odchází. Bravo, Kurt. A já na chvíli se odmlčím, když dovolíte. Chtěl bych se pozdravit s Kurtem. Vy si zatím poslechněte balet bez hudby. Příliš rytmické. To je opravdu milé, to byla opravdu hezká pozornost vůči autorovi. Řekl bych, že úroveň pořadu se začíná zvedat. Jirko, víš, co mi tak teď právě prolítlo hlavou? A to nevím. Co když jsme dali příležitost mladým, když máme tu volnou ruku? Ty mi chceš dát příležitost, no to je výborný. Ne, já myslím mladým. Takže dětem. No, takže vlastně dětem. Tak to by byla drzost. Nebečkej, autor tady přece není, nebo aspoň doufám, že zmizel navždy. Vůči mě. Jo, takhle, vůči tobě. Jo. Na ty si myslíš, že mě baví dívat se pořád jenom na tebe? Ty si myslíš, že mě to baví, ty si myslím, že mluvím za všechny, že? Co? No ale víš, že já jsem ti chtěl říct něco podobného. No. A to si myslím, že nemluvím sám za sebe. Myslíš si, že divák televizní je na tebe zvědavý? No prosím, tak ať si mě vypne, teď má možnost si mě vypnout. No, vypněte si mě. No počkej, no to by vyplí mě. No a co? No. A co jsi mladý taky, že jo? No tak prosím, si nás vypněte. No už se nás vypli.
Konečně sami. Co si ti lidi počnou teď bez televize? Jo, to nevím. Ale co si počnou ty mladí, ty mají smůlu, ti řeknu. Zase se nedostanou na obrazovku. Nedostanou se zase na tu obrazovku. To je mi líto. Ježiš. Takže pro vás jenom zde v sále. Ano. Dáváme příležitost. Nám mladým. Hezky, že jste přišli, ale říkáme mladým. Petro, co tady děláte? No a smrtou ještě ke všemu. Prosím vás, sedněte si, uvolněte místo mladším. Sedněte, vy starší si sedněte, Petro, prosím vás. Neboli vás přijít? No, dobře, pomalinku, tak. Mladý. No. Tak. Mladý. No, tady je máme. No, vy mladý, vy mladý. Kdože to vlastně jste? No. Pražská skupina MIMU. Nehoňat. Nahlas. A hezky každý zvlášť. Jo. Michal Nesvadba. Světlana Nálepková. Václav Krejčí. Neznám. Jenom takový dotaz. Nejsou to žádný novoty? No. Ne, to je starý. Starý, takže můžeme. Dobře. Na co ti fujárka, keď pak už nebude tvoja ta frajárka. Ej, klamal jsem Lošu, mě treba frajárky, chcú si len vyšťourat volačo z pohorky. Ej, ej. Ale ty má bohorový. Příšerně horký čaj, čtyři věty s kámoškou, špička dopravní, a dávce s kámoškou. Nestihla jsem jeden výtah, půl minuty hledá klíč. Je to pěkné, pěkné, no je to mladé. Ale přesto mám pocit, že tato mladá trojice má podobné zabarvení hlasu jako naši přední populární zpěváci. Nevím, jak vy, no, poslouchejte. Ty naše lásky tříletý, ty, já, jsme, my dva a čas, jsme písničkáři toulaví, my dva a čas. Jen s písničkou zas vám a vy snad přijmete nás a řeknem si zas, co jdem dál. To chce jen bam, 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 bam. Učit
učitelka tanca ma naučí, ako dá mi držať náručí. Nám postačí len málo slov, keď sa v rytme tak a vznášam s ňou. Učitelka tanca je môj sen, s ňou sa celkom ináč krúti zem. Přátelé, tedy já nechci nikoho ovinovat, ale myslím, že to bylo vyložené kopírování našich zpěváků, to je zbytečné, taky proč? Proč? Petro, pojďte se na chvilku. Zastavte se, stop. Najděte si světlo. No, jděte do světla víc. Dobrý, stop. Petro, takhle. Klid. Petro, vy jste v hrozným stavu. S tou pop music. Jak to chcete řešit? No, já tady občas dělám se Zdeňkem. S jakým Zdeňkem? Mertou. Ty. Mertou? No ten vás nevytrhne, se na ně podívejte. No kam se to díváte, Petro? No na Mertu. No dívejte se na mě, když s váma mluvím, ne? Co s tím mikrofonem furt tady šolicháte, furt něco? Držte to pořádně. Petro, takhle. Chce to jinak. Vy na to máte. Víte jak? Nevím. No vidíte. Já taky ne. Že jo? No, co s tím budem dělat? Nevím. No já taky nevím. Že jo, chtěl by to vážnější přístup už. Vážnější? Vážně, Petro? Vy na to máte. Vy na to máte léta. No. Aby to bylo takový s humorem, veselější, vtipnější, že jo? Odlehčenější takový. Vážný, že jo? No. Tak se zamyslete, Petro. No jděte. No. Petro! Jo? Kapírujete? Tak jděte. Tak to byla, myslím, trochu silná káva pro Petru, ale Oldřich už je takový trochu krutý, ale upřímný a takových je dost. To vzalo. Dobře si to řek. Vzalo mě to. Ne, dobře, musíme dát. Není si špatně. Ne, to je dobrý, to já se z toho dostanu, jenom takový malinký. Jenom, aby se z toho dostal. Nechceš se napít? Motores. Napij se, napij se. Musíme dál. Já to vemu za tobě. Vážení přátelé, ale to už patří pódium opět mladým. Motores. Dívčí smyčcový kvartet ve složení. A Zuzana a Dáša a Jana a Hana a Petra a Mirta. A je to. A je to Bogi. Hudáky, motoresty. To jsou ty jejich motoresty. Stejno přijdu s motorestem. Teta Petřina, Pavel Vrba, Duzuta. Chátrat, jak dávný poutač, stát se tou moudrou skouta, co krájí z lásky o svácích, mám se stát. Schánět
duzuta, duzuta. Brázdím kolonádu, zní tam soufu vzadu, je zuta a hnuta a má se dít, jak mám jít kvůli vám. Já jdu a cítím v týhle závist a vím, jak šílej, proč délka schází minutám, šok je můj. Dívky, co s náma stály, koukaj a vím, jak žádlí, že sílu mám jít vyzutá, tak hlaj půj. Čou a to mě míchá, krásně se mi rýchá, jdu zutá, jdu zutá. Brázím kolonádu, zní tam zoufu vzadu, je zutá a hnutá a má se dít, jak mám jít kvůli vám. Jdu schválně zutá a hnutá. Zdá se, že si Petra vzala Oldřichova slova k srdci. A vidíte? Hned je to znát. Ku podivu, i mně se to líbí. Jen tak dál, Petra. Jen tak dál. Žou a to mě míchá, krásně se mi rýchá, jdu zutá, jdu zutá. Brázdím kolonádu, zní tam zůfu vzadu, je zutá a hnutá a má se dít, jak mám jít kvůli vám. Jdu schválně zutá a hnutá, dámy, já se mám. Jdu schválně zutá a hnutá, dámy, já se mám. Přátelé, zpěvačku Lenku Filipovou vám jistě nemusíme představovat, ale mnohý z vás asi neví, že Lenka je absolventkou Pražské konzervatoře ve hře na kytaru. Tak teda Lenka Filipová. Přátelé, zpěvačku Lenku Filipovou vám jistě nemusím představovat. Mnohý z vás asi neví, že Lenka je absolventkou konzervatoře ve hře na kytaru. Lenka Filipová. Děkuji. Není zač. Zahraji vám třetí větu ze sonáty C-dur od Maura Giulianiho. Mám dojem, že Lenka bude hrát třetí větu ze sonáty C-dur od Maura Giulianiho. Hezké, hezké, Lenko. Se zde zase objevuje autor, koho pak si to asi vede. Aha, právě dostávám do sluchátek zprávu, že se jedná o exkurzi pracovníků podniku Vitanex. Vítejte u nás v táboře, přátelé, vítejte. Autor, jak vidíte, vysvětluje technologii hry na kytaru. A zaměstnanci Vitanexu tiše chápou. Milá návštěva z Vitanexu. Lenka je samozřejmě potěšena takovou vzácnou návštěvou. To myslím, že v této atmosféře se jí hraje výborně. A nakonec ona sama to dává i nenápadně najevo. Už nám exkurze, přátelé, pomalu odchází. Tak naschledanou v pracovníci Vitanexu. Naschledanou. Podívejte, zkazili jste mi vystoupení. No, snad tam těch drátů ještě máte dost, ne? Ale jenom pět. Pět, tak. Pět, no. Tak si to tady dejte do pořádku, prosím vás. No. No a my se společně vydáme do kotelny. Ano. Jsou tam čtyři velice zajímavě udělané kotle. Tak prosím, prosím. A vy pokračujte. Pane
strun úplně stačí, aby se mohlo hrát, aby ten, kdo se mračí, se mohl začít smát. Když pátá struna schází, no tak to nevadí, že člověk si bez nesnází se čtyřmi poradí. A když chybí ta čtvrtá, i to se může stát, hlavou mi stále vrtá, proč neměla bych hrát. Když třetí struna schází, no tak to nevadí, člověk si bez nesnází se dvěma poradí. Když další strunu vezme jas, neže bych vám to přál, nevěste hlavu, prosím vás, a hrajte klidně dál. A až vám na kytáře nezbyde vůbec nic, nechmuřte proto tváře, zpívejte z plných plic. Bylo to sice žertovné, ale vůči nástroji trochu kruté. Proč? Bylo letní parno a já šla na plovárnu Džbán. Byla jsem tam sama, ty jsi tam byl tenkrát sám. Věci samozřejmé zdají se být zázračné. Věci výjimečné zdají se být průzračné. Můj typ vždycky býval známý z velkých plátenkin. Trochu Alain Delon a tak trochu Steve McQueen. Teď je marně hledám, když si tě tak prohlížím. Kdy přišla ta změna, marně stále přemýšlím. Chci se chvíli smát, chvíli jen tak ploumám, v myšlenkách se toulám, v krajinách svých přání, někdy je to tak krásné milování, trochu strachování, nikdy nemám stání. Dá ten příběh znáte dál, jej prožíváte, prý se tomu říká láska. Myslela jsem dlouho, že se vážně dobře znám. Náhle přišla chvíle, že se v sobě nevyznám. Kam mě to táhne a já ani nevím kam. S jiným přáním vstávám, s jiným přáním usínám. Chci se chvíli spát, chvíli jen tak ploumám, v myšlenkách se toulám, v krajinách svých přání, někdy je to tak. Krásné milování, trochu strachování, nikdy nemám stání. Dá ten příběh znáte dál, jej prožíváte, prý se tomu říká láska. Někdy je to tak krásné milování, to tak trochu strachování, prý se tomu říká láska. Dá ten příběh znáte dál, jej prožíváte, prý
A na jevišti už je opět Kurt Hübl. Zdá se, že vykládá autorovi tu historku s vysavačem. Ne, ne, tak to jsem špatně pochopil, promiňte. Kurt žádá autora, aby vystoupil v nějakém klasickém dramatu. Tak to se rád podívám i já, typický Kurt. Bílý nebo černý? Jsou ti černý? Černý, měrej. Sváděla se. Zapomněla jsem. Od koho je káva? Od Žida. Od Žida? A proč ne ze spolku? Měli zavříno tehda, no to rozumí. Měli zavříno. Tohle je stuchá, nebo co? Děvčico nešťastná, ty jsi je otrávila. Otrávila? A já taká děvočka, cingilingiling, rada pijem vinečka, cingilingiling, rada pijem, rada... Babi! Co je? Proč nemám dědečka? Každý jako ten ščor přileze a répne, až kry v žilách se zastaví. Běž si hrát. Rada pijem... Babi, ty mluvíš jako ta paní včera v divadle. Která? Mariša. Bože, kdybych do toho kameňa mluvila, spíš by se ustrnul. Cože? Vidličky a nože. Jako ti sršni. Všichni se na člověka sesypo a tak dlouho bžodajo a štípajo, až už štípajo. Co to meleš? Kávu. Kávy není nikdy dost. A neřáde jeden. Celý Francek. Babi! Co zas? Stejně vím, jak to bylo s dědečkem. Co se stalo, stalo se. No. Tady máš sirky a běž si hrát do stohu. Babi! Co zas? Když mi seženeš céčka a koupíš babetu, tak tě neprásknu. Dáš si kávu? Čaj. Koupím ti babetu, budeš jezdit jako velký šohaj, dáš si kafe. A od koho je káva? Od Žida. A proč ne ze spolku? Měli zavříno. Tahle je stuchlá, či co? Já jsem z toho ze všeho tak otrávený. Babi! No? Jdu do toho z toho. Non-stop, já chci žít non-stop. Děvčico nešťastná, to ti jeden vávra nestačil. Nestačil. Právě se dovídám, přátelé, že si mnozí všimli, že postavu staré Mariši vytvořil sám autor. Děvčátka. Jak to začalo? Neměli jsme nic, ale byli jsme spolu. Ty a já a nikdo víc. A ty se ptala, co bude dál. Co podniknout, co ne. A já jen krčil rameny a myslel jsem si své. Jednou je hůř, jednou je líp,
zatímco ostatní se hnali vejš a vpřed, tak já ti ležel u nohou a v očích ti čet. Zlobila ses, že ničím nejsem, jak tě uživím, co s tím. A já jen krčil rameny a myslel jsem, že vím. Jednou je hůř, jednou je líp, život tě nejednou poznes i skříp. Jednou si nic, jednou si král, zbývá jen jediné, táhnout to dál. A teď jsem jak ti ostatní, všechno mám, jsem dříč. Zasloužím si tvou pochvalu, jenže ty jsi pryč. Jen bych rád věděl, jsi šťastná či ne. Jednou je hůř, jednou je líp, život tě nejednou povznes i skříp. Jednou si nic, jednou si král, zbývá jen jediné, táhnout to dá. Čátka. Jednou si nic, jednou si král, zbývá jen jediné, táhnout náš program dál. Ale přátelé, mě to stejně nedá, abych vás nerozesmál tou Kurtovou historkou s vysavačem. To bylo takto. No prosím, ale už se zase objevují Černou s Vimrem. Ty jsou v každém programu. Proč? To, co jste říkal, to mi neříkejte. Ne, to vy mi taky neříkejte, ale... No dovolte. No. Kdo vás celý tady ty večery učil? No. Kdo? Já. No, no. Kdo neuměl? No já. Vy. A kdo pak zářil, že umí? Vy? Já. No. A kdo si pak klidně zpíval? No. No, vy? Já, no. Tak. A kdo si šel skromně sednout potom? No, vy. A já taky. No. Očolíchal jste si tady písničku na ten svůj mikrofon a byl jste za hvězdu. No sválně, Karle, zkuste to, co zpíváte, ještě jednou šolíchat na ten svůj mikrák. No, prosím. Mám svou dívku, mám, je prýma. A tak to nebude playback, no, to je dost nezvyklé. Jaký jste teď, jo? No slyšíte v těch posledních řadách někdo, že ne? A přitom jste si zaplatili, aspoň někteří. Nechoďte pořád k tomu mikrofonu, ty, co si zaplatili, chtějí právě slyšet. Počkejte, vydržte to, člověče. To, když budu takhle pokračovat, tak skončím v zákulisí za chvíli. No jsou takový mistři, Karle, kteří skončili až v šatně. Vám prostě chybí prach obyčejná škola jevištního zpěvu. Jo. Ano. Bohatý, sytý projev, kde vám můžou být všechny ty mikrofony a bedny a zesilovače ukradený. No, ty mě právě byly nedávno ukradený. Buďte jenom rád. Máte bránici, tu vám nikdo neveme. A to je právě základ italské školy, že pěvecké. Od bránice přes rezonující masku ven. Jo? Zkuste sválně rezonovat. Mi, tady to spevnit a rezonovat. Mi. No, rezonujte víc, Karle. Mi. No, vás musí víc slyšet i přes to sako, jo? Mi. No, masku máte celkem v pořádku, ale hlas pořád chybí, jo? Nestyďte se být sytější, jo? Prodejte spíš ten prsní tembr, jo? Tady jde o nějaké osobní problémy, zdá se mi. To myslím na obrazovku, ale no tak. No,
krásný materiál. S touhle postavou, člověče, musíte mít bránici jak trampolínu. A taky tu představu si navoďte, jo? Tu bránici jako trampolínu a na tý toho panáčka jako ten hlas, jo. Čili rozhoupat tu bránici jak tu trampolínu a panáčka ven. Přes masku ven, jo? O trampolíny ven, panáčka ven, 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 ven. Nesmějte se na panáčka ven. Pomeň snad, panáčka dovnitř, ne? Ne, panáčka ven, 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 ven. A tady, přátelé, v blízkém závěru vzdálení příbuzní Jiřího Vimra. No, už to tam bylo a teďka přidejte... Přidejte text. Jaký text? No, text arie. Na co si vzpomenete? Něco z operety třeba, tak vám to bude žánrově blízký. Tak, tak jeďte, to jsem sám zvědav tedy. No, no. Vás, ženy, jsem býval rád, nevím, proč hlát. Čekejte nahoru mi, nešplhejte, Karle. Ten prsní tembr, no. No. Cikánský baron jsem já, mě každá cikánka zná. Jistě poznáváte nesmrtelnou Strausovu melodii Cikánský baron, známá opereta. A já zas poznávám Černochovi příbuzné v hledišti. Všimněte si, vítejte, Černochovi. Vy mu tleskáte, ale ženský prachy dluhy, to se mohl čekat od vás. Něco nižnějšího, Jen vzhůru vynačíš. Dost! Ženský prachy dluhy a teď ještě chlast. O vás ušit nebudu, Karle. Co opery? Opery! Obraťme se k operní klasice. Ale no, ne, ne, opery, ne. Jak to? No, já to nespíval nikdy. A co nespíval? Prosím, každý malý dítě si zpívá nějaký operní... No, no, co znáte? Co no. Známe, známe. Znáte? Karel se zdá. No, no, už jen Vimr naléhal. No, má dukáty, no, má dukáty. No, to vidíte, že to znáte. Tak počkejte, měl jste k tomu mikrofonu. Jde o operní zpěv. No, a teď to nasaďte. Jo. Znám jednu dívku, ta má dukáty, má dukáty. Kecal! Ano, je to kecal. Člověče, vy jste kecal. Ano, měl jsem pravdu. Ale ne. Ale kecal. No ne. Čoča, s touhle postavou se té postavy vůbec nemusíte bát. Kor, když mám ještě... Jo, děvčata, přinesu náznak. Karel je nedůvěřivý chlapec. A děvčata ale přinášíte kostýmy. Dejte mi náznak kostýmy. Je to ten správný z té správné opery? Proměníte. Ano, ano, ano. Postavu, operu, venkovský no, kabátec, pestrý šátek, vesnického no, dohazovače. Nezbytné rekvizity, vše v pořádku. Publikum se směje, proč? Znám jednu dívku, ta má dukáty, a chalupu dostane od táty. No, a chalupu, a chalupu, a chalupu, a chalupu, a chalupu, dál, dál. A chalupu. No, tak to už si Karel přidává to. Co máte, člověče, já sám mám chalupu na medníku. To je jak na medníku. Joj. Posedlej těma chalupama. Co ty rezonance, kde jsou? Zas to je pryč, mi. Co ty gesta? Děník není toreador. Co porád vám ty... Snad kecal, ne? Ale kecal je nemlich to samý. Ty jsou normální český lidi. Teď jak to ukazujete, tak by ten děník ani nevyšel z těch dvízek té chaloupky. By musel takhle no. Snad, nebo co? Dobrý. Děník je normální český skromný kluk, který si to potichu odspívá. Skromně se zas vrátí, že jsou normální. Ale tohle je, Karle, právě důsledek ty jedný závažný, jediný chyby, které jste se dopouštěl. Vy jste totiž přeskočil tu důležitou fázi vybudovat si... Ten Vimr je příliš dotěrný. Karel je citlivý chlapec. A to vás pak nutí k těm vnějškovostem a k těm prázdným gestům falešným navíc. Ale to si právě dovoluji užít jedné takové pomůcky, které aplikují, jo? Víte, to vám sklidní celý ten organismus, takže nebudete užívat ty zbytečný gesta, jo, a budete se soustředit jenom na ten hlas a na ty rezonance a na tu trampolínku, jak jsme si řekli, jo. Tak, no, že je to hned lepší, víte? No, no tak teďka nasaďte. No. No. Znám jednu dívku, ta má dukáty. Co zase lezete k tomu mikrofonu, člověče? Vy už bez toho nemůžete bejt. Ale to mám druhou pomůcku, jo? Víte? Člověče, ten mikrofon je pro vás jako droga. Karle, vy jste osoba úplně závislá na mikrofonu. Musíte si zapamatovat, že mikrofon je dobrý sluha, ale zlý pán.
Organismus máte v klidu, vidíte, čas na rezonance, nasaďte. Arie kecala. Proč otevíráte tu pusu? Musí to bej. No to mám zpívat očima, nebo... Co ta mimika? Znám. To musím zaspívat s přivřenými rty, těma rezonance, a každý rozumí. Znám jednu nízko, je slyšet, že jo, rozumě. Ale Karle, koukám, že budu muset užít třetí pomůcku, abych zabránil té falešné mimice. Počkejte, klid. To jsem aplikoval na mnoha populárních a slavných osobnostech, že jo. Někteří si to skutečně nedovedou vynachválit a sice nechtějí být jmenovaný, víte, ale nosejí to až doteď. A taky to má svoje jméno. Vimrova fonogestická fixace, že? Tak, teď jste, jak máte vejít. No. Teď nasaďte. A jak to najednou nejde? Jak to najednou nejde? Víte, no teď, když máte prostor a můžete ukázat, co ve vás je, tak ticho. Jo, to se to hejbalo bez pomůcek, jo. To byly gesta. No, Korne, vy se mu moc nesmějte. Vás, kdybych omotal, tak budete ještě horší než on. Bych rád viděl, jak byste dělal ty forky s tou hůlčičkou, takhle omotané, jo. To byly časy, že jo, baletky, nohy nahoru, pozlátko, jo. Černochu, nesmějte se mi pod tím. Nesmějte se mi pod tím, člověče, udržte vážnost. Jste persona, člověče. Uvědomte si, že jste málem legendární postava naší pop music a podívejte se na sebe, jak vypadáte, člověče. Sulc by nevypadal hůř. Nahlédneme, jestli to pomohlo. Na chalupu a chalupu. Člověče, dost. Vy jinej nebudete, jsme tam, kde jsme byli. Marná práce. Karle, ne, že bych proti vám něco měl, ale ženský prachy, dluhy, chlast, teď už ty chalupy a dostat votáty. Tak to je pro vás kumšt. Chudá Karel. Člověče, uvědomte si, já proti vám nic nemám, ale vy zpěváci o tý pop music, jak jste omotaný, tak jste všichni stejný. Hrách na zeď, vy jinej nebudete, šolíchejte si to dál na ten svůj mikrák, vemte si k tomu ty bedny zesilovače, vemte si tu svou urbánkovou a brabce a jeďte. Objevujte si ty lidi dál. Kolem má a hezké telátko. Arie kecala. A novou almaru, a novou almaru. A video a magneťák a sauničku a jachtičku. A bazének a trabanta a Mercedes. Tu sexový konto. Tak to je na můj vkus modernistické pojetí, opravdu. Proč? Proč tohle? Já snad špatně vidím. A já snad špatně slyším. Pane, vidíte a slyšíte dobře, já jsem kecal. Tak to je jediný, co ti věříme. Já na dně byl a neměl sil svůj stav řešit sám. Myslel jsem, že už věčnou smůlu mám. Já z toho zhloub a klesal hloub, až lékař můj mi řekl. Dvakrát denně ber country beat, ten zázračný lék. Chorob víc, než jich věda zná. Povídám jako dobrá příbuzná. Hej, strýče můj, nic nepráškuj a slyš můj receptis. Dvakrát denně ber country beat, zas dostaneš bříz. Dvakrát denně ber country beat a zdá budeš hled. To každý školák potvrdí. Ahmed jak bysmet. Když chytne tě zlost a zoufalost, ti málem zlomí vás. Dvakrát denně ber country beat a zdá budeš zas. Nezabral.
dvakrát fit, kdo bral dvakrát country beat. A jedenkrát, až budeš rád, že už ti není nic. Dvakrát denně ber country beat, dvě dávky i víc. Dvakrát denně ber country beat a zdrav budeš hned. To každý školák potvrdí. Epitem doktor věd. Když chytne tě zlost a zoufalost, ti málem zlomí vás. Přátelé, nevím, ale něco se děje. A zdrav budeš zas. Dvakrát denně ber country beat a zdrav budeš zas. No tak to tedy je překvapení. Já jsem právě dostal do sluchátek zprávu, že Kurt Wiebel, přátelé, nebyl Kurt Wiebel, ale Jiří Sáblík ze Staré Boleslavy. No tak to je gold, když já to tušil. Od začátku mě Jiřího Sáblíka připomínal, přestože ho neznám. To. Ale prosím, to se stane. Myslím, že to nikdo nečekal. No, co je na tom k smíchu? Čemu se smějete? Sami sobě se smějete. Tak začínáme. Tak čau. Vás, přátelé, kteří jste přišli k obrazovkám až teď, upozorňuji, že končí pořad, možná přijde i kouzelník. A poslední tóny zní, to všechno se chystá spousty dní, a na je dlouž jen pár taktů se zpívá. Až tma nastane v sále a bude tu loučení, ať vejdem domů zkroušení, a lepší náda, ať po nás tu zpívá. Nejlepší písničky zpívali dnes, jen umělci známí s hlasem i bez. A ženy jak jsem, se líbili všem, a když jste se chvíli smáli, tak dali jste kousek chvály i nám. Tak my už jdeme do finále a za všechno vážně tím, za střídem a možná i kouzelník. Kdo tu byl jednou, příště se vrátí s naší partou. A co říci závěrem, chlapcům se dnes nedařilo, já osobně jsem postrádal vtip, bylo to těžkopádné, jedním slovem hloupé, škoda, že tu s námi nebyl, ale ovšem tady je, no ovšem Kurt Wiebel a vypráví historku, jak jsem ho potkal s vysavačem, povídá, Kurte, ten vysavač vysává, ne, ten vysavač nasává, odpověděl velice vtipně Kurt. Přátelé, ono to v češtině tak nevyzní, ale v berlínském dialektu je to veliká legrace. Bravo, Kurt! Písničky zpívali dnes, jen umělci známí s hlasem i bez. A ženy jak jsem, se líbili všem, a když jste se chvíli smáli, tak tady jste kousek chváli i nám. Tak my už jdeme do finále a za všechno vážně tí. A možná i kouzelník, kdo tu byl jednou, příště se vrátí s naší partou rozehranou, nashledanou. Ano, ano, s naší partou rozehranou, nashledanou. Pořad skutečně končí, přátelé, vyřizujeme pozdravy všem rodinám, všichni jsou v táboře zdraví, balet je v pořádku a společný návrat bude zítra v 17.15 na hlavní nádraží. Já pojedu sám, kdyby mě někdo čekal, tak přijedu už ve 3. Naschledanou opět doma. Umělci známí s hlasem i bez. A ženy jak jsem, se líbili všem. A když jste se chvíli smáli, tak dali jste kousek chváli i nám. Tak my už jdeme do finále a za všechno vážně tím. Za stříjem a možná i